Maroton, kde jste speciální disciplínu, kde se vám představila dnešní skupinovou kůžovou dostávka Znojmo. Členové této skupiny jsou převážně děti z internátu mateřské základní školy Znojmo, které adoptoval právě mají kůžovou zastávka. My budeme ještě hodnotit, proto pojďte tady, zůstaňte na ten všichni partnetu dneska. Určitě pojďte, zůstaňte tady. Takže Maroto, my se vás dnes prvně dáme na veřejné hodnocení právě pro tu naši skupinu. Jaké známky to budou teď? Takže my gratulujeme. A dnes jsme zakončili první bod. Ne. Tak, my vám děkujeme. Bude teď slavnostní hlášení těch, kteří se účastnili celé té dopolední části soutěže. My vás poprosíme, abyste se pomalinko připravovali. Takže lidi, na mě mladší už neříkáme obzáčky, ale plácky. Pojďme říkat plácky, plácky, plácky. Obzáček je tak dobře. Obzáček je dobře. Pro mladý sliště možná. Majtušek, to pořádně pojďte zatleskat. Gratuluji, Majko! Majtušek, znovu! Ještě jednou děkujeme. Kámocinko, teď už jak jsi připravovala na to vyvážení té první disciplíny, kterou jsme tady hned v úvodu dnešního viděli, takže budeme vyvážet.